Ahoj Broňa, vítejte v Dark Souls 2. Půjdeme v pamětech obrů. Vy technicky vzato musíte navštívit pouze jednu paměť a zabít toho krále obrů. Ale my navštívíme tuhle, tamtu. Měly by tu být čtyři. Problém je, že já si pamatuju jenom o, teď z hlavy si pamatuju jenom tři pytle. Fireseed. Nemá cenu s nima bojovat. Abych na sobě neměl mít ten Dragon Tooth, ten strašně znemožňuje, stejně nebudu s nikým bojovat, ale je strašně těžký. Díky němu se mě vyčerpává, čím víc máte na sobě věcí, tak tím víc pomalej zběháte a víc se vám vyčerpává výdrž. Ups, málem mě trefil. Duše obra. To je to, co hledáte. Když jsme byli u Vendrika, tak jsem říkal, že nemá cenu s ním bojovat, že je strašně silný v tuhle chvíli. A opravdu nemá cenu s ním bojovat. Ale každá duše obra, kterou máte, kterou jste získali, sníží jeho útok a je to o násobky. Tuším, že je tady někde k dispozici pět duší obrů, což by odpovídalo čtyři stromy plus úplně ten první obr, který ho zabijete. A mimochodem tady byla ta zbroj Dremondova. Hele kámo, co ty tady? Well, we meet. I kind of thought we'd meet in a place fate just won't let us see up. See the old sword's has been resay, and I wouldn't trade her. I said that, no matter what. And the right horns. Samý bláboli. Jak jsem říkal, jsou to násobky, to znamená, pokud jsem se dobře včera díval na internet, tak pokud získáte všech pět duší, ne, a nebo jsou tři, první obr a Ancient Dragon, teď si nejsem úplně jistý, abych se přiznal. Teď si nejsem úplně jistý, nicméně jsou to mocniny dvou, ne ani tak násobky jako mocniny dvou, takže začínáte někde, pokud byste se pustili do Vendrika hned, tak začínáte na tom, že děláte, on vám dělá 32krát větší útok než, on vám dělá 32krát větší útok, než když budete mít všechny tyhle ty duše obrů. A to je sakra rozdíl. Nebo vy jemu děláte 32krát menší. Je to nějaká mocnina dvou, je to prostě sakra poznat. Zkusím ještě podívat potom na internet, jak to s těma dušema obrů je přesně. A jo, tam už jsme vlastně byli, to znamená, půjdeme sem za tyhle ty dveře. Tam jsme byli, když jsem jenom zkoušel, co s tím prstenem se dá dělat. No tak jsem vlastně prošel tady těma dveřma, a já jsem sem taky mohl dojít, když už to ukazuju. Najdete to o pár dílů pryč.
po té, co jsem zabil krále. Tak a tady je... Po té, co jsem teda vzal tu královu, nezabil jsem krále, co jsem vzal ten králův prsten. Tady v té vzpomínce Memory of Yay, pokud se nemýlím, necháme se překvapit. Tady budete bojovat s dračím králem. Takže povoláme si Dramanda, ale jenom aby znepříjemnil život ostatním, štít potřebovat nebudeme. Zbytek si necháme. Rezin. Na to pak nebude čas a jdem na to. Tady si pokud možno ničeho nevšímejte. Tady teď bacha na tu hlavu, to nám aspoň umožní se léčit. Tady se válí hlava sochy a tady je král obrů. Jediný obr, který má meč. Au. Bylo nečestné a nesportovní. Léčit. Tak zase, jakmile je to velký protivník pod nohy a... Au. Au, tyjo, to nevím, jak jsem přežil tohle. Neutíkejte od něj pryč. Jo, má strašně velký dosah meče a vy takovýhle dosah nemáte. Nemá cenu s ním bojovat do pytle. Nemá cenu s ním bojovat z dálky. Já si ten Dragon Tooth vyměním zpátky za sekeru, to je prostě rychlejší a ten Dragon Tooth mě deptá. Jak je pomalej. Vyměním tě za moji sekeru. Zase jenom je to o tom, ne že by to byla špatná zbraň, ale jde o to, na jaký zbraně jste zvyklí. A já jsem prostě zvyklý na rychlý zbraně. Když s nižším útokem, ale rychlý zbraně, který nespotřebovávají tolik výdrže. Pokud se naopak naučíte prostě s těma těžšíma zbraněma, tak... Pokud se naučíte s těma těžšíma zbraněma, ničemu to nevadí. Moc se tady nezdržujte, budou vás ostřelovat, ups. Moc brzo. Tak jo, jdem na to. Že dělám menší útok, ale můžu udělat dva a ještě mě zbývá výdrž na to, abych případně mohl uskočit. Au. Hlavně teď nemáchni mečem, nebo je po mně. Pytle. Kam hlavně teď nemáchni mečem, nebo je po mně. Já tě rozsekám.
Jsme na tom vůbec. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Až to nebude tak výkonej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zkusíme to jednoruční. Aby nám mohlo nechat ještě víc blíže, případně. Když tohle je ve svý, zkusíme ho... Zkusíme, jestli máme... jiný rezin, kolik bude dělat. Máme oheň. Tady je, charcoal. Podzáj! Jako on není vysloveně těžký boss, ve finále prostě jde jenom o to, jestli máte, jestli budete mít dost času se léčit, nebo nebudete mít dost času se léčit, zatímco s ním budete bojovat. Není to těžký boss. A potom jsou takovýhle kraviny tady. Vzít tu Elizabetinu houbu. Dramond posloužil svému účelu. Dračí lord je mrtev. Tak, dobrý to bylo. Giant Lord Soul a Giant Kingship. A Soul of Giant. Tady to už jsem si vlastně bral. Takže Giant Lord Soul. To je Soul of Giant. Duše obra, který přišel dobít Drangleic. Bude odpor obrů ke královi zneškodněn jejich smrti, nebo pouze potvrzen. Může být použito k získání duší, ale. A to, co nás zajímá především, je kinship. Dív tady. My jsme vlastně porazili Throne Watcha a Throne Defendera, nic se nestalo. Byli jsme kousek od trůnu, ale nic se nestalo. Ale toto umožňuje přístup k trůnu pod hradem. Tadle věc. Každý král má svůj právoplatný trůn. A když se na něj posadí, vidí, co si vybere, aby viděl. No, vidí, co bude chtít. Nebo je to trůn,
Nebo je to právě trůn, který ukazuje královi to, co on chce vidět. On si nevybírá, ale že to ten trůn udává, co král chce vidět. Plameny hřměly, ale brzo začnou pohasínat. A pouze právoplatný dědic jim může obnovit jejich světlo. Co je tím, co ten, kdo uzme trůn, si přeje? Potřebovali jsme tohle na to, aby jsme mohli k trůnu. Zkusíme Vendrika. OK, zkusíme Vendrika. Toho jsem taky ještě v životě nezabil. A mohl bych to zkusit. Ještě jsem ho nezabil. Nicméně duše máme, duše obru máme, tak by neměl být tak nebezpečný, jako kdyby jsme neměli. Máme prsten ještě, máme prsten. Jeden. A 125 000 duší. Bych je mohl někdy utratit. Ale na to bude čas. Zkusíme zabít Vendrika. Tak jako tak furt je prostě ups, bacha. Nechceme tady žádný duchy. Tak jako tak Vendrik je příšerně silná postava. Na můj vkus. Na můj neum. Pravda je příšerný, když víte, že prostě jsou lidi, kteří jsou schopni zabít bosse v Dark Souls během 15 sekund. A já jsem s Velčtádem strávil 30 minut. Když se mi to podařilo. Nejenže mě zabíjel i ten finální souboj mezi mnou a Velčtádem trval možná 15 nebo 20 minut. Když jsem ho zabil nakonec. Ale prostě, když jsou lidi, kteří dokážou zabít bosse během 10 sekund, to nevíte, jak dělají. To vidíte, jak to dělají, ale nechápete to. Vidíte na YouTube, jak to dělají, ale nechápete, jak je to možné. To je příšerný. Jsem rád, že jsem vůbec schopný něčím takovým, jako je Dark Souls, projít. Ups. Jsem rád, že vůbec dohraju Dark Souls do konce a do pytle moc brzo. To není zas tak jako těžký boss, vysloveně. Ono opravdu, když nemáte ty duše a pak by dělal mnohem těžší ty útoky, tak samozřejmě se tady bavíme úplně něčem jiným, ale on to není zas tak těžký boss. A zrovna na to, že to zkusím, jsem si koupil tu Elizabetinu houbu. Není to nemožný ho porazit, viditelně ne. To nemožný. Tak, jo. Já jsem přišel o všechny prsteny. Všechny prsteny. Mimochodem, ještě jednu věc jsem chtěl ukázat.
No, takže berte tohle spíš jako walkthrough od někoho, kdo ví, kam má jít. Ale je sotva schopen projít, jako. Našandra je pryč. Já vím, co v týře je, kde to je, jaký bosové tam jsou. Teoreticky vím, jak je porazit. Prakticky je to horší. I'll be around if you make it back. Nicméně, já se tady rozloučím. Uvidíme se v příštím díle. Vlňa se loučí zatím. Ahoj.